cokoliv. Jako. Odvahu by mohla po kilech rozdávat i 38letá Zuzana Habáňová z Čerčan u Benešova. Naprosto sama totiž projela víc než 20 zemí. A mezi nimi i takové, jako je třeba Kurdistán, Írán, Kosovo nebo Albánie. Tedy místa ne zrovna bezpečná především pro ženu. A to ještě zdaleka není všechno, přátelé. Životní družkou této dámy je totiž bílá hůlka. Před pár lety přišla o zrak. Na jedno oko nevidí vůbec a na druhé jen z 10%. Tedy zhruba tak, jako byste svět pozorovali přes čirou skleničku. O tom, jak se v neznámých místech orientuje a co jí cestování přináší, vyprávěla Simoně Votyové. Salam, binajma chejli zaif a diabety a stám. Dobrý den, jsem skoro nevidomá, protože jsem diabetička. Tyhle fráze jsou pro mě velice důležité, naučím se je vždy před cestou, protože mě opravdu velice zbližují s lidmi. Zuzana vyráží na dobrodružné výpravy 2krát do roka. Nepřespává v drahých hotelech, ale v hostelech nebo si předem domluví nocleh u někoho doma. Seznámí se tak se spoustou lidí, kteří v neznámých zemích pomáhají. Nemám strach, já bych pak asi nikam neodjela. Musím říct, že jsem na všech těchto cestách potkala jenom dobrá lidi. Nikdy jsem neměla špatnou zkušenost. Přitom do svých 28 let žila Zuzana úplně běžným životem. Vystudovala vysokou školu a z Moravy se přestěhovala do Prahy, kde pracovala na ředitelství Českých drah. Jenže vinou cukrovky se jí začal horšit zrak a musela podstoupit několik operací. Když na jedno oko oslepla úplně, nikomu to nepřiznala a chodila dál do zaměstnání, jako by se nic nedělo. Já jsem v té době byla taková, řekla bych, depresivní, možná až zlá. V den mých 30. narozenin jsem šla vlastně na operaci s tím druhým okem. Na levé už jsem neviděla. Já jsem tak přemýšlela, co mě čeká v budoucnu a pokud oslepnu i na to pravé oko, tak jsem neviděla smysl života. Byla jsem rozhodnutá, že možná ho nechci dál žít. Lékaři Zuzaně zachránili 10% zraku, i tak se ale hodně trápila. Doslova se uzavřela před světem. Celé dny trávila jen se svým psem. Bílou hůlku odmítala, styděla se za ní, jenže při chůzi vrávorala, zakopávala nebo působila dojmem, že je opilá. Nakonec si tedy musela přiznat pravdu a začala se smiřovat se svým osudem. I s tím, že se už nikam nepodívá, byť cestování bylo jejím velkým snem. Jednou v životě jsem chtěla ještě zažít nějaké dobrodružství. A to se mi teda k podivu najednou stalo, když mě jeden kamarád oslovil, a jestli bych s ním nejela někam na dovolenou. Já jsem přišla s bílou hůlkou. On byl lehce v rozpacích, nicméně jsem s ním odletěla. On mi ještě v letadle oznámil, že poletím domů sama z Bangkoku, což byl pro mě trošku šok, ale já jsem se vlastně říkám, aha, dobrodružství je tady. A nadchlo jí natolik, že po světě vandruje dál. Už 8 let. Někdy vyráží úplně sama, jindy s přáteli. Když jsme se chystali na výstup na horu Nemrut Dagi, kde vlastně při vstupu nás ten Turek se divil, že Zuzka vlastně se svým handicapem chce se o ten výstup také pokusit a samozřejmě jsme řekli, že není žádný problém. Já jsem vlastně díky Zuzce poznala, jak se cestuje na vlastní pěst. Projeli jsme Andaluzii, Portugalsko, Filipíny. Pečlivě si připravuje plán trasy. Pomáhá jí v tom moderní technika. Počítači má staženou aplikaci, která písmo mnohonásobně zvětší, takže ho dokáže přečíst. Spousta lidí se mě ptá, proč vlastně cestují, když téměř nevidím. Ale vlastně k tomu cestování oči zase tak úplně nepotřebujete. Dokážu vnímat krajinu, dokážu vnímat, jak ta země voní, ale hlavně všechno je to o kontaktu s lidmi, jak se s nimi bavíte, protože každé cestování je pouze a pouze jen o lidech. Projela křížem krážem Evropu, Asii a chystá se i do Afriky a Jižní Ameriky. Pro přesuny v jednotlivých zemích využívá místní dopravu. Ale svezla se už i rikšou nebo na hřbetě slona. Moc ráda vzpomínám na Blízký východ, zejména na turecký Kurdistán, krásnou zemi s hrdým národem Kurdů. Jedním z posledních a zároveň největších zážitků pro ní bylo putování po stopách svatého Olafa v Norsku. Vyrazila tam společně s tatínkem. Výkonu této dvojice si všimly i místní noviny a napsali o nich. My jsme jí během 3 týdnů vykonali 400 kilometrů. Bylo to ovšem drsnou norskou přírodou. Přes hory, přes bažiny, přes kopce, hlubokýma lesama.
Zuzana má ještě spoustu snů. Ráda by například poznala Kolumbii, Kyrgyzstán, Libyi nebo Kostariku. Aby inspirovala ostatní, píše o svých cestách na Facebooku a taky přednáší. Ta bílá hulka mi otevřela úplně cestu k lidem. Až poté, co jsem téměř ztratila zrak, tak já jsem zjistila, jak je svět barevný. Na světě žijí prostě dobří lidé. A nakonec si zavzpomínáme na časy, kdy na